Deváté místo obsadil Lukáš Svoboda z týmu Michala Bukovského. Může se pochlubit produkcí 2 322 703 korun. A jak zní jeho motto? Skleróza je nejkrásnější nemoc, nebolí a člověk se každý den dozví něco nového. Lukáš působí v Ostravě. Jak on vnímá práci v MK-ch? V loňském roce 2016 jsem 4 měsíce po sobě jezdil v Pašíkově. Přivítejte Lukáše Svobodu.